Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska se společně podíváme na tohle prkno. Je to Ace Deck Nyx Z3. A už teď vám můžu dát spoiler, tohle prkno je sakra dobrý. Ace Deck Nyx Z3 je za mě deska, která se za poslední testování všech možných desek, které jsem kdy testoval, povedla asi jako nejvíce ze všech. Musím říct, že Ace Decku se povedla relativně hodně zajímavá věc, kdy dokázal zkombinovat výkon, pohodlí, praktičnost a tak nějak to prostě jako zamixoval dohromady a vyšel z toho právě Nyx Z3. Já bych chtěl tohle prkno hodně porovnávat s prknem, které, nebo se společností, která s tím určitě nebude souhlasit. Je to Propel Endeavor, konkrétně model Endeavor, tedy společnost Propel. Protože Propel se několikrát vyjádřil po vydání tohohle prkna, nebo respektive Propel nikdy nevydal konkrétně jako oficiální vyjádření, ale zástupci Propelu se několikrát tak vyjádřili, že Ace Deck ukradl nějaké vlastnictví duševní, ať jakékoliv, právě Propelu. Proč? Je to takové zvláštní, protože když se podíváte na systém odpružení, který Ace Deck používá, tak je až nápadně podobný Propelu. Na obranu Ace Decku si myslím, že Ace Deck se spíš inspiroval, než by něco kradl, protože bohužel jsme se dostali do nějakého vývojového cyklu, ať vezmeme telefony, ať vezmeme jakoukoliv jinou technologii, kdy toho už moc vymyslet nejde a prostě jediný způsob, jak něco inovovat, je inspirovat se u konkurence a posunout jejich konkrétní výrobek zase na vyšší level. Ace Deck konkrétně posunul technologii Propelu tak, čemu se podle mě Propel léta bránil. Oni vlastně se drží konstrukce Endeavor, mají už teď myslím konkrétně třetí generaci a už třetí generace vypadá vlastně, dá se říct, téměř totožně jako ta první. A je to tak, že mají baterku klasicky ze spodu, jako mají všechny standardní prkna, mají nějaký systém odpružení, mají vlastně karbonovou desku a tak podobně. Ta deska vypadá téměř totožně. Mimochodem druhou generaci i první generaci jsem vlastnil. A tady někde nahoře vám vyskočí odkaz, takže klidně můžete kouknout na moji recenzi i na moje pocity z tohohle prkna. A teď bych jako tak plynule navázal právě na Ace Deck Z3. Ten totiž k celé problematice odpružení přistupuje úplně jinak. Za prvé, není to klasické all-terrain prkno, takže ne určené do města, je takové více univerzální, je určené i do tvrdšího offroadu. A ta konstrukce je nastavená hlavně tak, aby měl člověk baterku nahoře, protože ta baterka je přece jenom to nejnáchylnější na tom prkně a ač někdo třeba dělá kovové casey a tak podobně, tak prostě nahoře baterka je vždycky to nejpraktičtější. A zároveň zanechal systém odpružení, kde už, jak jsem říkal, se inspiroval u Propelu a předělal ho na klasický mountain board track. Takže tady na tom tracku najdete skvělou kombinaci z obou světů a musím říct, že to funguje velice dobře. Pokud někdo někdy jel na nějakém odpruženém prkně, tak ví, o čem mluvím, pro ty, co na tom nejeli. Jednoduše jsou tam dvě pružiny a když jedete de facto nezávisle na sobě, to odpružení funguje tak, že vám to vždycky odpruží jedno jednotlivé kolo podle toho, na co zrovna konkrétně narazí. Takže dá se říct jako v autě nebo v čemkoliv jiném, co má nějaké odpružení, které je na sobě nezávislé. To má samozřejmě extrémní benefit, obzvlášť, když jezdíte v terénu, protože v kombinaci s tím, že máte baterku nahoře, tak si můžete dovolit jet, dá se říct, jakýmkoliv terénem, aniž byste se báli, že někde něco odřete a tak podobně. A zároveň máte tam to odpružení, které vás drží tak nějak při té jízdě jako na obláčku. Ace Deck zkombinoval technologii odpružení samozřejmě i s jejich gear drivem, který musím říct, že je jeden možná z nejlepších na trhu. Já jsem těch gear drivů zkoušel už několik a většina z nich měla hlavně problém ten, že jsou většinou buď stejně, anebo jenom o malinko méně hlučné, než je klasický řemenový pohon.
Ace Deck, nevím, jak to udělali, ale ten jejich Gear Drive je extrémně tichý. Já když jsem se na tom prkně poprvé rozjel, tak jediná věc, která mě jako napadla v hlavě, byla wow, já nic neslyším, prostě to je super. Jo, slyšíte prostě hučení motorů, slyšíte hučení těch ozubených kol a tak podobně. Ale oproti konkurenci, šílené ticho, fakt super. Musím říct, že ten Gear Drive je geniálně vymyšlený a je extrémně tichý. Zároveň Gear Drive společně se spojením těch velkých motorů dává desce relativně dost velký výkon a snad jsem se nesetkal se situací, kdybych jel do prudkého kopce, jel jsem někde v terénu nebo cokoliv jiného a té desce chyběl výkon. Ta deska je opravdu dobře vymyšlená a v kombinaci s tou velkou baterkou, protože já mám tu verzi Elite, což je vlastně ta nejvyšší možná bateriová konfigurace, je to 14S6P, což je nějakých 1520 hodin přibližně, a tak dostačuje snad úplně na cokoliv. Výrobce uvádí, že by měl mít dojezd nějakých 90 km. Já si myslím, že pokud pojedete nějak jako střímně a pojedete vesměs jako po silnici, tak těch 90 je jako relativně možné získat. Já jsem se opřímně nikdy nedostal nad 55 km. Ale je to převážně kvůli tomu, že bydlím v kopcovitém terénu a hlavně jezdím dost rychle, takže ta baterka se ždí samozřejmě rychleji, než když by člověk jezdil střímně a jezdil převážně po rovině. Z logiky věci. Rozhodně, kombinace 14SP je konečně konfigurace, nebo 14S je konečně konfigurace, která se začíná stávat standardem v rámci e-skate industry, což je dobře. Hromada výrobců teď postupně začíná přecházet z těch 12S na těch 14S. Ono 14S má nespornou výhodu v tom, že je tam menší opotřebení celkově té elektroniky, protože to napětí tam funguje prostě jiným způsobem. A obecně, abych to zkrátil, jsem rád, že tenhle trend se sem dostává a doufám, že ty S-ka budou už jenom stoupat, protože existuje samozřejmě ještě 18S a tak podobně. Bývá to trošku overkill, ale zase má to své benefity. V rámci tohodle prkna já se nebudu zabývat nějakými konkrétnějšími mými pocity z jízdních vlastností. Na to mám připravené druhé video, protože jsem si samozřejmě na Ace Decku velice rád zajezdil a velice často zajezdil. Jezdím na něm vlastně doteď a je to moje teď aktuálně hlavní prkno. Jezdím na něm vlastně dá se říct každý den. A už jsem si na tom Ace Decku některé věci stihnul upravit. A o těch úpravách a o těch jízdních vlastnostech, abych právě měl i nějaké porovnání, když by někdo zvažoval třeba výměnu pneumatik z těch původních za nějaké lepší a tak podobně, tak mám připravené další video, takže budu rád, když si dáte u mě odběr, případně olajkujete tohle video, můžete samozřejmě napsat i komentář, abyste mě podpořili v rámci YouTube algoritmu, protože když mi dáte odběr, tak máte velkou šanci, že vám to následující video, kde právě budu rozebírat ty jízdní vlastnosti Ace Decku, neuteče. Tohle video je myšlené převážně a tak spíš jako parametrově a s takovými jako prvními pocity, kdy, jak už jsem říkal na začátku, tahle deska se prostě super povedla a myslím si, že i bez těch úprav, které já jsem si tam udělal, je ta deska velice zajímavou koupí, není nejlevnější, ale na druhou stranu, když dneska bych se měl rozhodovat mezi tím, jestli si koupím znovu Propel Endeavor, anebo si koupím Ace Deck Z3 nebo jakoukoliv jinou iteraci, která už je s tím odpružením a dalo by se říct, je dosti podobná právě Propelu, tak už bych do Propelu nešel. Myslím si, že Ace Deck hromadu věcí udělal lépe, některá rozhodnutí jsou tam obecně praktičtější a samozřejmě i jejich řídící jednotka je aktuálně ta nejlepší, kterou jsem asi mohl dostat. A samozřejmě řídící jednotky, jak už jsem říkal v několika videích, jsou různé, každý mají své jízdní vlastnosti, ale vypadá to, že řídící jednotka od Ace Decku splňuje takové ty požadavky, které by člověk nejvíc chtěl. Můžete si tam nastavit vlastně nějaké jízdní vlastnosti, má dostatečně vysoký výkon a zároveň není nějakým způsobem škubavá ani nic jiného. Je příjemně plynulá, jako má třeba Hobbywing. Zároveň si tam můžete nastavit některé jízdní vlastnosti, jako máte třeba na VESC řídících jednotkách, ale zároveň není tak složitá, abyste to museli připojovat k nějakému dedikovanému softwaru a museli tam nastavovat nějaké šílenosti. Prostě nastavíte se ovladače, co potřebujete, uložíte, jedete dál. Za mě skvělá kombinace. No a tohle by vlastně bylo všechno.
Jak jsem říkal, pokud budete chtít, dejte mi odběr, ať vám neuteče následující video, protože o jazyku ještě budu v dalším videu mluvit a budu mluvit o jeho jízdních vlastnostech a o tom, co se mi na něm líbí a co se mi na něm nelíbí. A pro dnešek se s váma rozloučím. Mějte se krásně a příště zase. Čus.